Ruční pila je stále populární nástroj. Najdete ji na každé stavbě, vždy v pohotovosti. Elektrické nástroje jsou dokonalejší, ale ruční pila má své prvotní kouzlo. Nepotřebuje žádný elektrický přívod a téměř nikdy se nepoláme. Tento věrný nástroj umí při práci zatnout zuby. Ruční pily se vyrábějí v mnoha velikostech. Stroj z cívky odvíjí ocelový plech a přivádí ho do automatického průbojníku. Průbojník obrovskou rychlostí vyřezává do oceli zuby 140 zářezů za minutu. Zde máme zpomalený záběr. Na vytvoření zubu je potřeba 2 úderů. Ozubená ocel se navine na naviják a putuje zpět do přístroje, který vyřízne zuby i na druhé straně. Další přístroj ocel posouvá do automatických čelistí, které zuby ohýbají střídavě na opačnou stranu. Zde vidíme zpomalený záběr. Zuby se rozevírají. Další přístroj nařeže ocel na takzvané dvojité listy, protože z každého se vyrobí 2 pily. Přístroj také do listů vyrazí otvory pro připevnění rukojetí. Dvojité listy se umístí do řezačky. Ostří je diagonálně rozřízne. Výsledkem jsou 2 samostatné listy. Ostré hrany listů se následně zbrousí pásovou bruskou. Zde se vyrábějí kvalitnější pily. Ocelový plát je ochlazován kapalinou, zatímco přístroj do něj brousí zuby. Tento způsob je časově náročnější, ale výsledný nástroj je mnohem kvalitnější. Zuby se musí opět rozevřít. Mechanické čelisti tentokrát neopracují celý dlouhý plát odvíjený z cívky, ale každý list zvlášť. Zuby se dále musí zpevnit, válce je proto dopraví k elektrické cívce. Během pár milisekund se ostří rozžhaví na 900 stupňů Celsia a ocel se tak zakalí. Listy padají z pásu do přepravní bedny. Takto vypadá ostří před zakalením. A takto po něm. Černá linka je znamením, že tato pila odolá tlaku. Listy jsou namáčeny v kádi s čistým ochranným roztokem, díky kterému zůstanou lesklé. List pak položí na stůl a sítotiskem na něj natisknou jméno výrobce. V této chvíli je inkoust stále mokrý. 30 sekund v infračervené peci stačí na to, aby se nápis vytvrdil. Listy se zasunou do kartonových obalů. Na řadu přichází rukojeť. Pracovník složí plastikové poloviny rukojeti k sobě a položí je na pás. Spojí se pomocí ultrazvuku. Přístroj vydává zvuk na vysoké frekvenci, vibrace rozpustí plastik a spečou díly k sobě. Rukojeť se nasadí na list pily a přístroj ji připevní pomocí nýtů. Některé pily mají dřevěné rukojeti. Jelikož nýty by mohly dřevo rozštípnout, připevní je pomocí šroubů. A to je vše. Pila se může zakousnout do práce.